spadla. No a to nedá, zkusíme najít jinou. Počkej. Tady nic nebude. To? Našla jsem něco. Tak si to vezmu, Lolatko. A já zkusím najít další. No a potom chudím. Tak co máte žížalky? Žížalky. No, máte jich spoustu, koukám, vy. To paráda. Tak pak je nechat... Nech mi je tady, já to vlastně mám vypadat. Jo, dobře.